Tak skvělý vstup do utkání, kde vedeme 1-0. Já myslím, že ten první poločas zase to mělo nějaký klíčový body. Myslím si, že za stavu 1-0 jsme měli další šanci vyloženou, vlastně, kde jsme chytli balón, šli jsme 3-1, tu jsme bohužel neproměnili a z prvního vlastně vážnějšího útoku Bohemians, kde nepochopitelně necháme vlastně otevřenou hru, hrajeme vzadu vlastně 2-2, nemáme to zajištění, Michal Kadlec podklouzne a vlastně dostaneme branku velice lacinou. Pak znovu tlak, myslím, že znova jsme si vytvářeli vlastně, ať už to byl Dan Holzer, Reggie Sicilia, měli jsme tam šance, vytvořili jsme si tlak, že z toho byla penalta, byl z toho pokutový kop, který vlastně Staníček proměnil a znovu potom nejsme ani schopni do poločasu vlastně a svojí vlastní chybou, kde vlastně místo toho, aby jsme byli přímočarí, hráli nahoru, tak vlastně dovedeme balon ke svý 16, tam ztratíme balon a soupeř nám dá velmi laciný gól, takže tohle to jsme si určitě v kabině vytkli. Na druhou stranu jsme věděli, že ty šance si vytváříme a že v tomhle musíme být trpěliví, že určitě bude důležitý, aby jsme zajistili vlastně tu hru směrem dozadu, aby jsme nedostali už gól. To si myslím, že bylo klíčový. Stejně tak si myslím, že velmi důležitý moment byl vlastně akce z ničeho, kde Marek Havlík dostane na půlce balon, vlastně odskočí si 10 metrů a z 30 metrů nebo 25, já nevím, kolik to bylo, tak dává nádherný gól. Takže to si myslím, že byl zlomový moment, protože Bohemians už na to nestačili vlastně reagovat a pak ještě přidal Mára dvě krásné branky, byl vlastně klíčovým mužem toho dnešního utkání. Vyzvihnul bych samozřejmě výkon celého týmu, ale on vlastně, když si to vezmeme dneska, tak ty 4 góly byly velmi, velmi důležitý všechny a byly i všechny opravdu velmi hezký, takže byla to určitě ústřední postava našeho týmu. A jsem rád, že jsme to dotáhli vlastně, tento poslední utkání do vítězného konce. Spoustu krásných branek vlastně a že jsme se s domácíma fanouškama, kterým bych chtěl poděkovat za tenhle ten celý rok vlastně, tak bych jim chtěl poděkovat vlastně za tu podporu hlavně všem fanouškům, ale hlavně té hlavní tribuně vlastně, která fandí neustále, podporuje nás v dobrým vezlím a takhle bych si to představoval, to znamená velký dík jim za tohleto a klobouk dolů vlastně, jak nás neustále ženou. Je to pro nás velmi důležitý a cenný vlastně, že i když se někdy nedaří, tak prostě, že ty fanoušci vlastně nás podporujou, to je velmi důležitý. Já nevím, jestli k Markovi se dá říct něco nového, ale je to trošku abnormální, aby vlastně on vedl tabulku střelců, protože on jako nikdy se tak neprofiloval jako střelec. A jestli to třeba může jako vydržet třeba tohle tempo. Marek má jako teď výhodu, že samozřejmě má sebevědomí, ví, že má důvěru a Marek vždycky byl pro Slovácko, už od té doby, co jsem tady, tak vím, že Marek je klíčový hráč vlastně pro Slovácko, že je velmi důležitý. Ať už to bylo vlastně, když hrál na té pozici nižší, nebo to bylo teď na nižší pozici, to akorát nebylo tolik vidět, protože samozřejmě se nepodílel tolik na té produktivitě, ale tím, že jsme ho teď vytáhli vejš, Marek dal pár gólů, získal jakoby sebevědomí do toho a vlastně zjistil, že to je jeho střela kor na těchto terénech s těma balonama, co teď jsou, tak to je opravdu projektil, ten třetí gol to byla nádhera, prostě jak to letělo a myslím, že Marek si tohohle toho vědomí i toho sebevědomí a má velmi dobrou střelu, velmi dobrý zakončení a má i velmi dobrou přihrávku, takže se podílí vlastně i na těch asistencích a z toho pohledu je samozřejmě pro to Slovácko velmi důležitý, ale já zase nejsem tak překvapený, protože on třeba na tréninku vím, že tu koncovku má, jo, ta levá noha je opravdu perfektní a to, že se vlastně posunul teď do nějakých, to mužstvo prostě vytváří nějaký šance si. Dobře rozvíjíme útoky, dobře přenášíme těžiště hru a to mužstvo mu dělá prostory prostě. On si je dobře vyhledává a pak prostě v momentě, kdy má tu střeleckou pozici nebo tu náběhovou pozici, jako dneska dvakrát, ať už to byl první nebo čtvrtý gól nebo pátý vlastně gól, tak to byly fantastický vlastně zběhnutí do prostoru. Takže má i proto cit vlastně zběhnout si právě na tyhle ty přihrávky a z toho prostě obrovský těží. Má už vlastně nejlepší léta, má zkušenost, takže je těch nejlepších letech a já mu to hrozně přeju, protože opravdu je to hodnej kluk a pracovitý. Ještě navíc. On nemá ani jednu asistenci, to je taky divný, ne? Nenahrává. Tak on má takový ty asistence, kde se třeba rozvíjí ty útoky, teď když se posunul, tak spíš je vlastně na konci těch akcí, ale myslím si, že naopak, když byl v tom jako prostoru níž, tak zase měl asistence, takže já myslím, že on má právě tohleto vyvážený, že se vždycky podílel vlastně na těch brankách, ať už to bylo ze standardek, když třeba byly nějaký góly. Takže myslím si, jak říkám, je v tomhletom komplexní a hlavně je to hráč vlastně, který umí dát gól, ale umí vám i pracovat vlastně směrem dozadu, umí pracovat směrem jako do pressingu, je velice agresivní vlastně, jak říkám, já mám pro něj jenom slova chvály. Že se ho vysunul za mě je i proto, jestli jsi to mohl dovolit, že tam máš vlastně Valentu s Trávníkem, že
dřív třeba by to nešlo asi. Tak jak říkáš, no, tak jak říkáš, to je velice správný uvažování, ale vlastně my jsme v tu chvíli jsme chtěli Markovi pomoct, protože on z začátku tu formu moc neměl a byly k tomu nějaký příčiny, nějaký výživové věci, takže on sám měl jakoby problémy se sebou, ale my jsme právě chtěli tím letím, aby se z toho dostal takovou tou jednoduchostí a toho, ať se nám tlačí víc do té koncovky. A Marek se s tím zhostil té situace opravdu velmi dobře a je prostě velmi platný hráč na této pozici. Jedna věc, dneska měl problémy se sebou Káca, nestěžoval si na tu masku, že ho to trošku jako, se necítí? Ne, přišlo mně, že asi některé situace vyhodnocoval, tak pozdě ty reakce byly takový divný, takže nevím, musím si s ním jako o tom promluvit, ale je pravda, že ten výkon tentokrát vlastně, zase já musím Kácu říct, že Káca drží tu výkonnost jako v těch letech klobouk dolů a že se mu prostě nepojede dnešní zápas, jako je to zase týmová práce, takže zabral celý tým a napravilo se to prostě, jo, ale on si myslím, že sám moc dobře ví, že ten dnešní zápas se mu úplně třikrát nepovedl. No. Trenér Marek Havlík se teďka na podzim hodně zviditelnil, dal 10 gólů, v létě mu končí smlouva, myslíte si, že ho Slovácko udrží? To není otázka na mě. To je prostě, hlavně si myslím, že to je rozhodnutí Marka Havlíka. Ne ani tak Slovácka, ani někoho jiného, ale je to rozhodnutí Marka Havlíka. Když bude chtět odejít, tak Marek odejde. Když nebude chtět odejít, tak neodejde. Marek je slovácký patriot vlastně a já na jednu stranu říkám, jo, je slovácký patriot, bude tady chtít třeba zůstat a třeba ne, třeba má ten sen prostě se posunout do nějakého vlastně top klubu, kde by mohl hrát. Takže celý vlastně to rozhodnutí záleží jenom na Markovi Havlíkovi, na někom jiném. Já budu rád, když budu jako trenér a budu s Markem Havlíkem spolupracovat dál, to můžu říct za sebe. Já bych na to, pane Svěďuku, možná navázal, doporučil byste mu teda, aby se posunul v té kariéře dál třeba osobně? Já bych mu nic nedoporučoval, já říkám znovu a opakuju, já bych ho rád s ním pracoval dál, to je moje odpověď na tohle. K tomu jeho limit podle mě trošku dynamika, jako asi jediný, ne? Jako výraznější třeba na prosazení se v evropské scéně, myslím ta rychlost okamžitá, nějaké ty první. Tak jako, nevím, teď si nespomínám, že zrovna ty střední záložníci takhle, co jsou, třeba, já nevím, Ševčík Slávie, to taky není žádný sprinter prostě, ale tam zase u těchto hráčů je něco jiného. Oni mají vidění fotbalový, oni mají prostě schopnost dát gól, schopnost nahrát, schopnost vytvořit vlastně šance pro protihráče nebo pro spoluhráče, takže myslím si, že tam jsou úplně jiné atributy, než je tohleto, ale nemyslím si, že by tam byla limit rychlost, to vůbec. Ta pravá noha může být lepší ještě? Ježíš, praváci zase nemají levý nohy, to si myslím, že... To si myslím, že ne, a že na tréninku kolikrát dá gola i pravou nohou, takže to vůbec jako... Jo. Má prostě tu levačku, má výstavní a tu pravačku má o něco horší, prostě to tak je, tak praváci zase nemají ty levačky dobrý, takže tam si myslím, že to je jakoby normálně logický a vyvážený. Ještě zeptám trenére, jestli už jste zažil, že hráč dal v ligovém zápase 4 góly, pod vaším vedením teda. Jo, tak to bych musel hodně přemýšlet. Asi jo, tenkrát v Pardubicích David Petrus dával takhle góly, ale tady na Slovácku si pamatuju akorát hat-trick Venci Jurečky. Takže myslím si, ale hlavně z pozice záložníka tady na Slovácku určitě jakoby nikdo. Tam si myslím, že to je premiéra a že jen tak to nikdo nepřekoná.